Krásné ráno. Dnešní vlog začínám trochu netradičně, jen povídáním a úklidem. Než vás uvítám i osobně, tak se zatím můžete podívat na timelapse z nedělního upršeného rána. Dnes jsem uklidila jen nepořádek, utřela prach a nechala vysát robota. Mezitím jsem si udělala kafe a napsala úkoly na celý den. Nakonec jsem vytřela, odškrkala si úkoly a dala si pozdní snídaní. Tvojo? Já vím, lásko, hlavně bys ty to věděla. Mám trochu problém. Já vím. Tak, krásný den. Tam jenom hlavu. Krásný den. Ahoj. Nekoukám se do kamery, takže ještě jednou. Klapka, vyšlo asi 10. Krásný den. Ahoj. Já vás po druhé vítám u tohohle videa, Lukáš teda poprvé. Jo. Já jsem se konečně domalovala, Lukáš nám teďka přinesl dobroty. A ještě jednou. Dobroty! Z Kulny. A máme v plánu mít dneska úplně první náš společný livestream na Instagramu. Mm-hmm. Já se teda nejvíc bojím toho, že nikdo nepřijde. Já se nebojím toho, že bych se zableptla nebo tak, protože kdo mě sledujete tady nějakou dobu, tak víte, že já se zableptlávám úplně normálně. Bude to teda pěkný výstup z naší komfortní zóny, no. To ty. A já se vlastně nebojím, že by nikdo nepřišel. Já se bojím toho, že přijdou třeba jen dva lidi a uvidí ten šílený trapas, že jsou tam jenom oni dva. Takže jsem zvědavá. Pak dáme echo, jak to bylo. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you. My jsme někdo dorazili z obchodu. Lukáš, můžu tě natačit? Jak chceš. Mi dělá večeři. No tak na půl, já si ji dělám částečně sama. Teda trouba spíš mi ji dělá. A naše dojmy z livestreamu jsou úplně boží. Bála jsem se nejvíc toho, že se lidi sice připojí, ale že nebudou jako psát. Ale hodně lidí tam sama komunikovalo, především naši vlastně známí, kteří nás znají osobně. Já jsem měla celou dobu tady tu šílenou ofinu, protože jsem si ji nevyfoukala. A teď mi tak leze do očí, že jsem i v obchodě chodila a dělala tohle, protože prostě přes ní vůbec nevidím už. Si musím ostříhat. Mně od zítřka začíná můj podnikatelský život. Moje podnikatelská éra. Už jako pořádně asi. Už žádná... Co? Na 100%? Já si teďka jdu udělat, nebo tohle Lukáš mi jde udělat palačinky a já si je naplním pečenými rajčaty s česnekem. Tak to bude úplně hrozně moc dobré, já se na to hrozně těším. Jo a s cottagem a možná mozzarellou, no uvidíme, co tam ještě všechno naplácám do toho. Asi se už dneska neozvu s ničím, tak se mějte krásně a uvidíme se zítra.
ráno mě tady zrovna začala ta myčka dělat úplně největší hluk. Ještě se vám takhle hlásím tak nějak neupravená, protože jsem to ještě nějak nestihla. Mám trochu problém s tím, že se mi ta ofina mastí úplně každý den, takže si ji nestíhám vůbec, jako umývat se hlavu každý den nechci, ještě to musím nějak vyřešit. Já jsem si teďka udělala snídaní, udělala jsem si kafe a začínám můj takový oficiálně první, možná bych nazvala podnikatelský týden. Nevím, jak to mám říct. Já si jdu teďka napsat úkoly a ještě vám ukážu jednu vychytávku, na kterou jsem teďka nedávno přišla. Já tady mám úkoly ze včerejška a já jsem přišla na jednu boží věc. Já když si to píšu psacím, jelikož jsem psacím teďka nepsala skoro 10 let, já se u toho víc uklidním, protože neumím psát psacím ještě úplně automaticky, takže musím nad každým písmenkem uvažovat, protože jak to píšu jedním tahem, a tohle je na tom iPadu, když to napíšu jedním tahem a nepovede se mi tam něco, tak to musím celé smazat a začínám znovu. Mám pocit, že si víc prostě nad věcma dokážu přemýšlet, prostě mi to zpomalí, jakoby v dobrém slova smyslu. Takže zkuste to určitě, pokud píšete tiskacím, zkuste začít psát psacím, abyste se to právě znovu jakoby naučili, uklidnili se při tom psaní úkolů. No a já si jdu teďka tady sníst moji snídaňku, já si jdu napsat svoje úkoly na dnešek a potom už se do nich rovnou pustím. Záběry měly být původně k samostatnému videu o kosmetice, ale video se mi vůbec nelíbilo, tak jsem pouze záběry z úklidu vložila sem do tohoto vlogu. Už jsem se namalovala, už jsem si nachystala všechny věci a teďka konečně vyrážím do reklamky, jakože do tiskárny, kde mám nějaké dokumenty, které potřebuji vytisknout, něco ještě do školky, něco ještě pro sebe. A jakmile to vytisknu, tak už běžím pro Lukase, docela dost nestíhám, teď už se musím sebrat a běžet. Jenom jsem chtěla říct, že mám drátové sluchátka, protože jsem někde ztratila moje. Mám pocit, že jsem se vrátila prostě úplně do pravěku. Já fičím. Co tam je? Strejda. Strejda tam je, že? Nesa. Ano, a Eliška. Krásné ráno, já jsem teďka vstala, nasnídala jsem se, rozepsala jsem si úkoly na dnešek, protože dneska je první den, kdy vlastně jsem celý den doma, nemám ani žádné hlídání, vůbec nic takového, takže jsem si říkala, že se vrhnu na především resty, které odkládám třeba už možná měsíc, takže toho mám dneska docela dost. Ale řekla jsem si, že jako první uklidím tady tu pracovnu, což znamená vlastně tady ten pracovní stůl, tady už je to uklizené z toho živého vysílání. Vidíte za mnou vlastně i nové jako poličky nebo úložní prostor, takže konečně některé věci budu mít aspoň své místo. Další věc je, že mám v plánu jet dneska na kolo, jenom tady takový krátký okruh, protože se potřebuji začít hýbat. Já se jdu teďka vrhnout na tu pracovnu, potom se vám ozvu co a jak. Place where they told you what to chase, told you how to run the race,
Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change. Had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, I don't wanna let myself down. Já jsem z většiny už uklidila, co se dalo. Tady to jde hezky vidět. Teď mám v plánu si sednout v nějaké práci, protože segra po mně chce zase náramky pro její značku. Pletu tady z těch... pletu. No, vlastně pletu. Tady z těch takové mini náramky s těmi dle přívěsky. Můžu vám dát když tak odkaz dolů do popisku na její Instagram a na její stránky. Má tam fakt hrozně pěkné věci. Ještě se podívám do poznámek, protože teďka mi úplně vypadlo, co všechno jsem měla ještě teďka v plánu dopoledne. Takže se mrknu a kdybych zjistila, že už nic jako nehoří, tak se dám na kolo a jedu se projet. Já jsem teďka dorazila z kola, už si jdu udělat, teda už jsem si udělala i jídlo a jak vidíte, své sluchátka už jsem našla, byly nakonec u té rodiny, kde vlastně hlídám u kase, akorát nebyly tam, kde jsem je nechala, takže už je mám. Každopádně já se jdu aj teďka podívat ještě, jaké mám úkoly vůbec, protože je toho mám asi víc. S velkou pravděpodobností půjdu teďka stříhat vlog. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Já jsem teďka ještě vylezla ze sprchy, rychle jsem se namalovala. A za chvilku přijde Lukáš a přiveze víno. A jdeme popřát jedné naší kamarádce, vlastně mojí bývalé kolegyni ze školky. Jdeme jí popřát k narozkám. Půjdeme se tady projít kousek vlastně k rybníku, ten, který jsem už natáčela a dala tady do vlogu. Tak přesně tam si půjdeme ještě dneska sednout právě s tou Jančou. A i Lukáš půjde s náma, takže se všichni tak jako projdeme a bude to fajn.